Mluvíme-li o generaci 70. a 80. let, pak za zmínku určitě stojí společná výstava Lubomíra Tiplta a německé malířky Simone Haag v pražské DSC galerii, která byla, bohužel, po celou dobu svého trvání pro diváky uzavřena. Ale naštěstí jsme ji stačili pro vás ještě zachytit. Oba umělci se zabývají podobnými náměty a téma neklidu, nejistoty a úzkosti vyjadřují figurativní malbou. Simone Haag se s Lubomírem Tipltem poprvé setkali v loňském roce na jeho berlínské výstavě nazvané Somnambul a on ji krátce na to přizval na tuto společnou výstavu, kterou nazval Jsem krácen, dělen a věčně v mínusu. Díky jejich setkání tak mohla autorka poprvé představit svou tvorbu v Praze. Simone Haag vystudovala Univerzitu umění v Brémách, v současné době žije a působí v Berlíně a jako figuralistka se řadí mezi významné autory současnosti. S jejím jménem i dílem se v budoucnu určitě ještě setkáme. Simone Haag pracuje hodně s takovými motivy jako podprahový sdělování. To je hodně navázený vlastně třeba na nějaký marketing nebo na nějakou reklamu. Zatímco ten marketingový svět se snaží realitu vlastně nějakým způsobem jako upravovat, zkrásňovat ji nebo nějakým způsobem ji redukovat, tak Simone Haag naopak vlastně tvoří ještě daleko tajemnější, než je. A pracuje s nějakým znejistěním toho diváka. Jsou tam dva takové motivy, které obsahují v sobě takovou určitou jako hororovou atmosféru. A to je takový jako zakletí v tom přítomném okamžiku a zároveň taková jako nejistota z nějakého vývojového horizontu událostí. Jsme zastavení, jsme zakletí v tom přítomném okamžiku toho spatření obrazu vlastně a v té chvíli je i ta naše divácká situace nějakým způsobem znejistěná, taková jako bezvýchodná a přesně tohle to je podle mě cílem toho, co ta Simone Haag chce vlastně v tom divákovi vyvolat. Jo. Ona se vlastně pohybuje v tradičních malířských žánrech, to znamená krajina, zátiší, portrét. Ale na první pohled je vidět, že jsou tam nějaké jako nepatřičnosti. A ty nepatřičnosti postupně, čím díl se na ten obraz vlastně divák kouká, tak tím víc dochází k tomu znejistění a k tomu přemýšlení o tom, proč vlastně nemůžeme věřit tomu, co vidíme.